Vítěz třetí BBO Tour Štěpánek Heligr. Štěpánku, já myslím, že dneska to bylo hodně veselý. Velice veselé finále. Mě trošku rozdělalo, ale veselé to bylo. Nevím proč, protože Štěpánek hrál s Martinem Křížkem. Byl to tady trošku vyhecovaný, ale byla tady velká zábava. A možná i díky tomu Štěpánku ve vší skromnosti, díky tomu si možná i vyhrál. Je to možné, ale dejme tomu, že spíš ne, ale řekneme, že ano. Nehrál dneska ve finále, vlastně nenastoupil ani do semifinále. Tatínek tady Štěpánka, kdysi bývalý nejlepší z nás, Petr Heligr. Štěpánku, co je na tom pravdy, že si nemohl zúčastnit, protože včera sekal dřevo a protože je ajťák, tak ho to prostě dostalo a nemůže chodit ani. Takhle, za prvé, nevíte to ode mě, za druhé, je to možné, že se to stalo. No, každopádně bylo jednoho soupeře míň. Štěpánku, jak se ti hrálo? Podmínky tady dneska byly trošku takový brutálnější, ale tak já vždycky dám otázku, jak se ti hrálo s vítězem, když vyhrál, jo. Ale ty jsi měl nejvyšší náhod 290, nejvyšší průměr přes 230 za celý den, tak spíš se tě zeptám, jak to, že se tak nevedlo soupeři? Já mě tu krásnou výhodu, že na tom mazání hrajeme asi půl roku a já už jsem tam tak vybavený, že vím, co dělat. To bude sranda, až to třeba příště nebo přes příště, až to nečekaně měníme to mazání. To bude sos. Já se jenom těším, já už konečně se cením. Dneska musíme taky vyzvihnout, že se do finále dostala třeba i Eliška Bulová. To je opravdu její úspěch. Poprvé, jak do finále zahrála takhle, byla kolem 12. místa. Nezahrála nic extra, ale hlavně, jak jsem dostal na to finále. Měli jsme tady, jako vždy, mraky cen. Už se nemůžu dočkat na komentáře od našich v uvozovkách přátel, kteří se budou divit, že jsme dávali i pochníky chleba, ale soudruzi, to byla limitovaná edice, protože na nich bylo napsáno Veselé Velikonoce. Možná to na nějakých fotkách bude vidět. A prostě bylo to tady zase skvělý, zase skvělá VBO Tour. Asi se shodneme. Byla pěkná. Já jsem po další době zase vyhrál. Mám radost. A přeci jenom jako ty chleby, mám jich pět, už plánu dát 4 na úkrok. Spokojený. Ne, normálně to ještě tady vyvaříte. Nic. Příští týden tady v Chomutově je 9. To bys mohl taky vyhrát. Nevím, prostě mám takový problém. Prostě? Tak jo. Sledujte obsazovačky, sledujte náš Facebook, kde stačí zadat do vyhledávače BBO bowlingové turné, tam se dozvíte i o pražských našich turnajích. No a to je úplně všechno. Štěpánku, gratulace. Děkuji. Jinak máš pěkný tričko. Pěkný dres. Jinak ještě Štěpánek tak hrál loni? Skoro už dva roky za náš pražský prvoligový BBO tým. ABL-ko, no tak nevím. Takže Štěpánek je vlastně náš, no. Že jo? Samozřejmě. Tak. My ho z Hujerů máme samozřejmě jako jedinýho nejradši, že jo, Petr, tak to je neřízená střela, dědu, no tak to je jasný, to je kapitola sama pro sebe, Eliška je ještě malá, Martin Bula, tak to je šílené, jsem tady měl dneska takovýho kolouška, to je zajímavý koloušek. Oni se mají rádi, jsou to dobrý kamarádi. No, to je jedno. Každopádně mějte se fajn a zase se budeme těšit na viděnou, na shledanou, ahoj, nazdár!